založení Pirátské strany v roce 2009 jsme ušli opravdu dlouhý kus cesty. A to z veliké části díky lidem, kteří pracují poctivě, nezištně, často vedle svého zaměstnání. A právě v nich spočívá největší bohatství Pirátů. Piráti totiž nejsou projektem kmotrů, oligarchů nebo zahraničních investorů. Ani záchrannou stanicí pro neúspěšné politiky tradičních stran. Těší mne, že se v čím dál větší míře lidé zapojují jako členové, případně jako dobrovolníci. Přesto je důležité si přiznat, že chod celé strany nebo analýzy a experty, které si hradíme z vlastních prostředků, stojí nemalé peníze. Pokud se vám líbí naše transparentní politika a není-li vám lhostejné, kam jako Česká republika směřujeme, staňte se našimi pravidelnými dárci. A na co konkrétně budou vaše peníze použity? To se dovíte na webu dary.pirati.cz. Jménem České pirátské strany vám děkujeme za podporu, které si upřímně vážíme.